Takže nazdar, točíme video, máme vůz 37-16, vůz 37-16, linku máme nějakou, máme 120, druhou. Teď jsem akorát volal o výměnu vozu, protože se mi v kopci prostě odmítají zavřít čtvrtý dveře. Jakmile je to do kopce, jakmile je to nakloněný, tak prostě ty čtvrtý dveře, to pravý křídlo prostě vůbec, to levý ještě jakž tak, tu sílu má nějakou, že se nějak přece jenom zavře, ale tohle to prostě ne to. No, takže mám zažádanou výměnu vozu na knížecí, teď jsme pod Lohkovem, takže na knížecí snad mi to tam dovezou, s tím, že jsem požádal, aby předali zprávu panu garážmistrovi, aby mi poslal autobus, to znamená siťák, aby mi neposílal sorku, pokud možno. Takže zprávu předem, jak uvidíme, budeme doufat, že mi pošlou siťák. A jestli zda ano, nebo zda ne, tak vám to potom natočím. Budeme se těšit na siťáček, protože přece jenom ještě máme asi 3 kola. Takže tadyhle bude výměna vozu, 16.39 až 17.15. No, tak na 2,5 kola, no. Jedno, druhý, na tři kola, no. Doufám, že mi pošlou siťáčka, abych si zajezdil. Takže uvidíme, necháme se překvapit. Já vám potom to natočím, zda ano, nebo zda ne. Tak ahoj, přijeli jsme pod Lohkov. Máme tady ještě nějakých 10 minut. Máme po výměně vozu. Jak jsem vám říkal. Rychle ven, protože začíná lejt, tak abyste viděli siťáka. Je to vůz 3476, 63 do prčice, já to měl. 3463. Můžu vám říct, že ta autíčko je hezky vymazlený, fakt perfektní. To musí mít přidělený někdo ještě stále, kdo má rozum a nevzal si nebo nenechal si přidělit sorku, protože je vymazlený, takže furt věřím, že někomu patří to auto. Asi vím, možná i odhadem komu. Má tam plyšáky, prostě rozumnej to člověk, nenechal si dát sorku. Autíčko sice trošku lídnější, hlavně na ty rozjezdy, ale jako jinak perfektní svezení, měkonký. To tady nemlátí, netříská. Věšáčky má. Prostě má jeden, vlastně to je první siťák u dopravního podniku, co jsem zažil. Že to má, že to bude zaostřit. To tadyhle má hlášení zastávek normálně. Jo, to prostě jako jsem ještě nezažil, aby u podniku nějaký siťák měl čudlík na hlášení zastávek, nebo u nás na garáži konkrétně. To je první siťáček, který takhle to fakt perfektní. Super svezení, já jsem nadmíru spokojený. Opravdu jsem moc rád, že pan garážmistr vyslyšel můj prozbu, těm tomu děkuji. A tady jsou ty plyšáci. Koníček, kostičky jsou moje teda, to. Ale tadyhle další plyšáček, tady taky, to je perfektní, prostě skvělý vůz, fakt že jo, čisto je tady, paráda, fakt že skvělý, takže to je jenom takhle, tam prší, takže se mi tam nechce, takže jenom takhle, s váma rozloučím a u dalšího videa, mějte se krásně, čau.